Je to skvělá konference, dneska vesmírná. Sešla se tady vlastně celá firma, všichni klíčoví lidé i vlastně noví spolupracovníci. Parta dobrých lidí. Velmi energizující. Témata jsou bomboidní. So far so good. EDO pro mě znamená určitě 3 věci, a to je dneska strategie, vedení a vlastně ten celý koncept. Už nějakou dobu je to můj život. Komunita lidí, kteří se snaží dávat dneska tomu finančnímu trhu jakoby směr. EDO je pro mě dneska partnerem v podnikání. Jako firma stojíme na skvělých základech, úžasných hodnotách. EDO je pro mě příležitost se realizovat a dělat to, co mě naplňuje, v čem jsem dobrý. Proč si myslím, že EDO boží? Protože v něm dělají boží lidi. Je to společnost, kde mý lidi, můj tým, jsme spokojení. EDO je boží, protože se v něm můžeš realizovat a protože v něm můžeš zbohatnout. V EDO jsou boží lidi, tak musí být boží EDO.